Já bych chtěl poděkovat všem, kteří do toho katalogu, do té publikace, do té knížky přispěli. Především samozřejmě paní kurátorce Martině Vítkové, která vám k tomu potom ještě něco poví, která vlastně napsala úvod. A já asi nebudu vyjmenovávat všechny, za prvé tady všichni nejsou, za druhé jsou tam napsaní a jsou toho většinou skoro vždy Ivovi přátelé, známí kamarádi, případně i spolupracovníci. Záměrem bylo, tak jako u výstavy, se vyhnout tomu zásadnímu grafickému dílu, které prostě je něco jiného, s kým jsme se nezabývali a je to spíš o Ivovi. Chtěl bych na dálku pozdravit taky Ivovi rodiče, kteří tady nejsou, protože jim to zdravotní stav nedovoluje. Chtěl bych pozdravit Ivu Libiakovou, která tady je a která vlastně za normální okolností byla Ivovou partnerkou a manželkou. Tak aspoň takhle zprostředkovaně jsme se tady všichni sešli a já už dál nebudu mluvit, předám slovo Martině. Děkuji. Já vás tady srdečně vítám. Já myslím, že není toho moc co říct, protože ten katalog mluví za vše. Myslím, že se moc povedl a to nejenom díky samozřejmě tiskárně, ale hlavně díky vám, protože jste přispěli do toho svýma zkušenostmi, svýma vzpomínkama. A tak katalog, který vlastně mapuje to, co by se jinak ztratilo, to, co je tak nějak mezi lidmi, to, co je zjevný z toho setkávání se v minulosti s Ivo Křenem, co opravdu vlastně nemůže podchytit žádný psaný pramen, co je vlastně de facto orální historie a co teda je právě tady od toho, aby to takovýhle malý katalušky zachycovali, aby to zaznamenávali pro budoucí badatele. Protože tohle je méně známá stránka ze života Ivo Křena, ale možná ho utvářela i víc, než to, čím byl známý skutečně, čím nastavoval tomu světu svou tvář, protože víme dobře, že to, jak se člověk staví, ta persona, kterou ukazuje lidem a veřejnosti, je vždycky něco trochu jiného, než to, co potom potkáváme doma, to, co skutečně je teda tou osobností, tou esencí člověka. A tak si myslím, že tenhle byť malý katalůžek má hrozně důležitý význam, protože zachycuje člověka takový, jaký byl a jaký ho můžete znát jenom vy, protože jste ho pravidelně potkávali a přátelili se s tím. Člověka, který vytvořil jak obrazy, které se mu úplně tak nepodařily, tak vynikající grafiky, tak potom třeba právě tyhle ty vzorníky, které jsou ke grafikám vlastně něco úplně unikátního, tak kresby, které nás rozesmějí, které dodnes připomínají malýho psa, který mu dnes bude kolik? Asi 41. Vlastně Ivo byl nejenom člověk, který zahajoval výstavy a dělal výborný exhibice a zahájení pro skla, pro propagaci skla a dělal skvělý grafický listy s mnoha barvami, s mnoha soutisky, ale taky namaloval průchod pecky, švestkový pecky psem, takže to si myslím, že je docela podstatná část. Že kdybychom zamlčeli tuto část, tak by nakonec vypadal jako takovej důležitý suchár a to si myslím, že rozhodně nebyl. A tak pro budoucí badatele jsme připravili takovouhle společně s vámi, takovouhle malou knížičku, která dokáže teda uchovat tu esenci po člověku, který byl důležitou součástí tady toho města, důležitou součástí kultury a bez něj, že by jsme tady vlastně ani nestáli a kultura by možná byla o moc ochuzená. Takže vím z dobrýho zdroje, že se chystá další výstava Ivo Křena a to v sobotu. Takže pokud máte čas v sobotu ve 3 hodiny, tak v Chroděmi budou k vidění to, co tady moc vidět není a to jsou ty grafiky s těmi soutisky od, jak to tady máme vlastně, že jo, tady jich je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18, takže od třeba 13 po 23 vrstev, takže pokud chcete ocenit to, co tady na téhle výstavě připomenuto nebylo, tak bude to možný teda v Chroděmi v galerii Luboše Jelínka. Takže
Pokud někdo máte nějakou, ještě prolistujte si to, prosím, co jsme tam všechno sehnali, nebo co teda sehnal pan kolega Bartoš, všechny ty výpovědi, které nám dali spoustu nových vědomostí. Napadly ještě další, které tam Právě, takže jestli je tady něco nového, jestli by bylo něco nového, tak pořád sbíráme a možná někdy uděláme dvojku, jo, když bude. Tady vlastně ten katalog je udělaný tak, že by se tam možná ještě něco tak jako vložit dalo. Jsou to takové složky, pokud někdo má svého knihvazače, tak si to může nechat svázat. Je to jak za první republiky, když jste dělali nevázané knihy. Ale samozřejmě se do toho něco strčí. Originální grafika by tam šla dát se. Pokud někdo má ex libris i ovo třeba. Podíváme se, jestli ještě někdo nemá na Jivoše složku. Jeden nikdy neví, jak říká. Takže považujte náš katalog za pokřtěný, lít po něm nic nebudeme, tady je prosím malý občerstvení a příjemný večer s výstavou a s katalogem. A ještě poděkování, kromě privátních poděkování, které už jsem slyšel na začátku, tak musím poděkovat městu Pardubice, které nás stále jako podivu ještě podporuje, i když taky mým. A Pardubickému kraji musím poděkovat. Dneska tady nikdo není, na zahájení tady byl pan Línek. On se vytahuje. A to je radní nebo zastupitel, jak se to říká? Zastupitel, no. Tak, vaši nás to zastupiteli, děkuji vám. Tak bylo nám samozřejmě potěšením. Téměř národním svátkem. Tak, a s tím jsme udělali s děkováním asi u konce, no. Takže si vezměte skleničku, hečte a děkuji. Díky.